Tohle video bude o milování, o intimitě a o orgazmech. Jmenuji se Denisa Říja Palečková a už 20 let pomáhám lidem v oblasti vztahů a intimity a ženám pomáhám, jak se víc ukotvit v sobě sama a uvolnit se a žít radostný a naplněný život. V tomhle videu budu odpovídat na otázku. Proč muži tolik tlačí na orgasmus? Tak ta otázka začíná. Jak to skloubit dohromady s mými potřebami? Já si chci společné milování užívat a jestli přijde orgasmus, tak je to krásné, ale rozhodně to není můj cíl sexu. Cílem je milovat se, to znamená užívat si vzájemné blízkosti a rozkoše, kterou nám to přináší. Naproti tomu, můj muž je zaměřený hlavně na orgazmy. Na začátku se teda snaží, ale jen proto, že ví, že jinak nenajedu na tu správnou vlnu. Pak už je to celé o orgazmech. Už si, udělám tě ještě jednou a ještě a ještě. A teď se udělám já. Tak konec, naše milování končí. Můžu rozumově pochopit, že muži to tak mají už ze své podstaty, ale jak to dát dohromady s mojí podstatou? Ptá se jedna žena. A já vím, že si teď některé ženy postesknou, no kdyby se ten můj aspoň snažil, abych já z toho taky něco měla, tak to by bylo úplně super a byla bych nejspokojenější na světě, protože dostávám i otázky od žen, které říkají, my máme sex jednou za 2 měsíce a tak dále a tak dále. Nicméně úplně chápu tuhle otázku, a ona totiž vyjadřuje takový hodně silně zakotvený, dalo by se říct, nelad nebo rozpor, který někdy zažíváme v naší sexualitě. A velmi často právě v tomhle kontextu, kdy žena říká, hele, já bych potřebovala zpomalit, já bych potřebovala netlačit na pilu, mně stačí se tak jako mazlit a uvolňovat a tak dále. A ten muž vnímá, že tam chce nějaký výsledek, že chce být tím skvělým milencem, který té ženě udělá spoustu orgazmů, pokud možno co nejrychleji a nejintenzivněji. A já těmto dvěma pólům říkám yin a yang, anebo v kontextu milování mluvím i o takzvaném slunečním a měsíčním milování. Slunce ve smyslu té horkosti, vášně, dynamiky, akce, to je ten yang. A ten yang je bytostně mužská kvalita. No a pak je yin. A to je i ta kvalita měsíce, který taky září, ale takovým klidným způsobem. Ne tím sálajícím, ale klidným, hlubinným. Jo? A yin je o uvolnění, o určité pasivitě. A možná vám teď už dochází, že to je přesně ta dynamika té mužské a ženské sexuality, kdy muž ze své podstaty je tou bytostí, která i při milování penetruje, proniká, je aktivní, jo? Vstupuje do území toho druhého těla. A ženské tělo v kontextu milování je tím jinovým, které se otevírá, které je pasivní v tom smyslu, že nedělá akci, ale otevírá se, aby přijalo, jo? Což je úplně, ale úplně jiný kontext. A k tomu, abychom se otevřeli a přijali, potřebujeme jednak cítit bezpečí, potřebujeme na to dost času a potřebujeme se uvolnit. Zatímco muž na to pronikání vlastně v té podstatě potřebuje se spíš jako vzpružit. Jo? Já vám to tímhle způsobem popisuju, abyste pochopili ty protichůdné energie, které se navzájem doplňují a na tom je postavená naše sexualita a vůbec naše vzájemná přitažlivost. A ono to může vytvářet právě i takové pnutí a nesrozumění ve vztazích v oblasti intimity, protože ta jedna část je tou částí penetrující, akční, napruženou, aktivní a ta druhá část tou částí
uvolněnou, otevírající se, bezbřehou. A přesně takové ty dvě části mají být, aby se vůbec přitahovaly. Protože když jsou oba akční, tak to může... No tak to nefunguje. Protože když jsme jako ženy moc yangové a máme tu penetrující kvalitu nebo penetrující energii, tak to působí asexuálně na muže a na jeho penis. Protože my převezmeme tu yangovou roli a jeho jinové tělo pak už není úplně schopné penetrace. Jo? Takže je to taková nežádoucí, bolavá dynamika ve vztazích. No a když jsou oba jin, tak to zase nikam nevede. Jo? Zase, když máte muže, který je takový hodně, hodně jinový, tak vás to jako ženy vede k tomu, abyste teda se vzpružili do akce a vytváří to takovou neúplně příjemnou partnerskou dynamiku, kdy zase máme pocit nesouladu, nedorozumění, vyčerpání a podobně. Tak bych chtěla k té sexualitě říct ještě další věc, že my jako kultura jsme hodně naučení na tu yangovou sexualitu, kde je horkost, vášeň, výsledky, výkon ve formě orgazmu, multiorgazmu a tak dále a tak dále a tak dále. A my tenhle princip přenášíme do mnoha oblastí našeho života, do práce, jo? Že ta výkonová dynamika je něco, co je s naší kulturou hodně spjato a pochopitelně to tím pádem přenášíme i do oblasti sexuality. Je to ale právě zdroj i mnoha frustrace, protože je otázka času, kdy se ten oheň toho yangu vyčerpá. Jo, to slunce taky nesvítí non-stop. Prostě ho střídá měsíc, střídá ho ten útlum. Yin a yang se střídají. A my to stejné potřebujeme v oblasti sexuality. Ale jako kultura často zažíváme, že jsme hodně orientovaní na ten yang, na to slunce, na ten výkon. A tam patří stimulace, orgasmus, stimulace, orgasmus, stimulace, orgasmus. Jenže ono se to po určité době vyčerpá. A my můžeme být napjatí, unavení, bez energie, a třeba ve výsledku i podráždění. No a hlavně, zejména v dlouhodobých vztazích, si pak můžeme po nějaké době všimnout, že už nám to jako vlastně nefunguje. A to je chvíle, kdy mnoho lidí, jak kdyby pověsí sex na hřebík, jo, a řeknou si, tak už nám to vychladlo. Ale to je takové nepochopení sexuality jako takové, protože to znamená, že se vyčerpala, jakoby vyhořela ta dynamická část a že potřebujeme začít dobíjet baterky a zkoumat právě tu druhou část, tu jinovou, která je naopak o sbírání energie. Tak jako při tom yangu, což znamená stimulace, orgasmus a pro většinu mužů orgasmus rovná se ejakulace, přestože pozor, orgasmus se nerovná ejakulace. Orgasmus a ejakulace v naší kultuře jsou brány jako, že to je to ono, to je ta jedna věc, ale ono to lze oddělit a zažívat i celotělové orgazmy i v mužském těle, aniž by tam byla ejakulace. A určitě to není nepříjemný zážitek, jak se mnoho mužů bojí, že když se neudělám, budou mě bolet koule, bladadadada. Tak to o tom vůbec nemluvím. Já mluvím o hlubokém uvolnění, které je spojené s tím orgazmickým prožíváním, ale nedochází k ejakulaci, která skutečně odčerpává energii z těla. A tohle není žádná novodobá záležitost. To je tisíce let stará tradice, která byla hodně zkoumána a předávána v taoistickém čínském učení. A taoisty vždycky zajímalo, jak využít sexualitu pro ozdravení a prodloužení života. Takže je zajímal ten efekt sexuality na naše zdraví, jak posílit jednotlivé orgány v těle a současně i jak si uchovat vitalitu a zdraví do vysokého věku a dlouhý život. No a část toho učení byla, to bych přehnala, kdyby řekla neejakulovat, ale ejakulovat vědomně a střídmě. A dokonce
Tam existují doporučení, jak často by měl muž ejakulovat podle toho, kolik je mu let. A samozřejmě ono to nejde říct takhle na 100%, protože každý muž je trošku jiné konstituce, ale dá se obecně říct, že mladí muži potřebují ejakulovat častěji, protože mají toho yangu a testosteronu v sobě víc, ale s pokračujícím věkem je lepší, aby muž začal i s tou svojí energií i ve formě právě tekutiny ejakulátu šetřit a nechával si tyhle zdroje energie v sobě, ve svém těle. A takže ty počty těch vyvrcholení ve formě ejakulace tam potom slábnou, což ale neznamená, že by se muži připravovali o to nejkrásnější, co na sexu je, jak si mnoho lidí myslí. Protože ten zážitek může být velmi plný, velmi vyživující a velmi orgazmický, i když není doprovázen ejakulací. A není to ani nic složitého. Zahrnuje to vědomou práci se svým tělem a s dechem a s tím, že jsme citliví vůči napětí a uvolňování těla. A protože tyto nauky máme i u nás, tak mnoho mužů s tímhle pracuje, a nevyměnili by to zpátky za ten běžný sex s tou běžnou ejakulací, po které se cítí vyčerpaní, unavení, zkrátka bez energie, protože ta energie opravdu z těla odchází. No a to je v podstatě něco, co bych moc doporučila zkoumat a co i tazatelka, stejně jako mnoho dalších žen, tuší. Jako takový počkej, my bychom se měli zastavit, pojďme se uvolnit, pojďme nespěchat k cíli a pojďme to klidně nechat i bez toho cíle, pojďme si užívat tu vzájemnou blízkost, nechme, ať se vybuduje ta energie v našich tělech a nezbavujme se jí v tom vyvrcholení, které může být právě i vyčerpávající, kdy ta energie jde jako nahoru, nahoru, jdeme nahoru, budujeme to a pak to zase jde dolů. Jo? Takže tenhle model je, že se to zvedá a my se uvolňujeme a jak kdyby expandujeme do té energie a pak si ji užíváme. A ono nás to opravdu začne hlubinným způsobem vyživovat na těle i na duši. Takže si najednou všimnete, že máte víc energie, všimnete si pozitivních dopadů i na váš vztah, že jste takový víc propojení, že jste víc láskyplní, že jste víc v kontaktu a ten zážitek může být opravdu velmi hluboký, takže ho cítíte ještě nejenom několik hodin, ale třeba i několik dní a výrazným způsobem zlepší kvalitu vašeho života i vašeho vztahu, když jdeme právě tou cestou zkoumání uvolňování se do vzrušení. A já tady trošku váhám s tím slovem vzrušení, protože to slovo vzrušení často sebou nese tu představu určitého napětí, že to je stimulace, ve které my se napínáme a stahujeme. Je to napínavé. A to, o čem já mluvím, je, že jsme najednou schopni sledovat, jak to tělo má tu tendenci se napínat, ale vědomě ho uvolňujeme. A namísto toho, abychom se stáhli, tak jak jsme často zvyklí, tak naopak se uvolňujeme, rozpínáme, expandujeme to naše energetické pole a ono to vede k jinému prožitku, než co si klasicky se sexem spojujeme. A je to spíš taková jako nasycující blaženost. Je to jiný typ vzrušení, mnohonásobně víc naplňující. No a je to něco, co můžeme zkoumat i skrz takzvané vědomé milování, které je právě založené na tom, že pozveme do naší intimity víc uvolnění, víc kontaktu, víc bytí tady a teď, aniž bychom se zaměřovali na cíl. Takže ten princip sám o sobě je velmi jednoduchý, ale co na tom tak jednoduché není, je, že spolu s tím potřebujeme zpravidla přepsat desítky let návyku, jak dýcháme, jak se pohybujeme, jak napínáme naše svaly při milování a tak dále a tak dále a tak dále. A současně i pustit ty vzorce, protože my jsme se naučili sex vnímat určitým způsobem. Takhle se to dělá, takhle to má končit, je tam ten orgasmus, je tam ta ejakulace, ona se udělala, já se udělám a jinak je to špatně. Jo? Vlastně tenhle vzorec pustit
může být někdy náročnější, než se zdá, protože je to tak hluboce, hluboce ukotvené. Co vnímám z praxe, protože to vědomé milování je něco, co taky už víc než 10 let představujeme na kurzech pro páry. A páry, které přijedou, tak se seznámí s tím konceptem, dostanou nějaký základy, jak dýchat, jak se dotýkat, jak pracovat se svým tělem, na co zaměřit pozornost. A potom ve svém soukromí v uvozovkách cvičí. A ty zkušenosti bývají velmi pestré, ale o něco častěji vlastně ten první partner, kterému se to vědomé milování líbí, je žena. Protože v té ženě to udělá něco jako konečně, na to jsem čekala, to je přesně ono, přesně tenhle přístup jsem potřebovala, jen jsem to nedokázala pojmenovat, vyjádřit, anebo jsem to vyjadřovala, ale partner to neslyšel, což je přirozené, protože opravdu není jednoduché slyšet něco od vlastního partnera. A je to o tolik snazší, když přijde nějaká neutrální třetí strana, řekne to samý, co vy jste mu říkali dávno, a on najednou aha. A nebo, co má velkou sílu, je takzvaný sociální důkaz. Jo? Což třeba v kontextu toho semináře, kde je skupina lidí, funguje, protože vy tam najednou vidíte, aha, oni to mají takhle, a tyhle taky, takže ono to funguje. Jo? Tím pádem my přepisujeme hluboce zajeté vzorce našeho sexuálního fungování a to je, řekněme, ta potenciálně nejnáročnější část, protože máme hluboké návyky ve svém přemýšlení, prožívání i ve svém těle. Jak jsem říkala, dechové vzorce, pohybové vzorce a tak dále. Nicméně, současně, když začneme ochutnávat tu jako druhou kvalitu sexuality, tak to má velikou sílu. A když jsem mluvila o tom, že často je první ta žena, která říká, jo, to bylo ono, super, super, to je skvělý, prostě já jsem se mohla uvolnit a trvalo to dlouho a nekončilo to nijak, no to je úplně skvělý, takhle přesně, takhle si to přeju. Já se cítím tak krásně, úplně ještě to cítím, jako pořád, tadadadada. No a to, co zaujme muže často jako první věc je, jak je ta žena najednou uvolněná, otevřená, živá. No, že mnoho mužů říká takhle, já jsem svou partnerku ještě neviděl, ona úplně rozkvetla, ona se rozzářila. A ten jeho zážitek bývá často silný právě díky tomu, co ona prožívá. Že to je tak krásné a přesvědčivé, že jako říká, ježiš, to je super. Prostě tohle to je lepší než můj vlastní orgasmus ve formě ejakulace. A současně i muž začne jinak prožívat. A pro někoho to může trošku díl trvat, že některý muž nejprve si říká, wow, to je skvělý, ta partnerka, ty, ona se tak otevřela, to je krásný, takhle jsem ji ještě nikdy nezažil. A já se cítím furt tak nějak znovu stejně, ale mám obrovskou radost, co se stalo s ní. No ale ten druhý krok, anebo u někoho už to nastává rovnou, je, že jako wow, já se cítím úplně jinak ve svém těle. Tohle jsem ještě nikdy nezažil. A to je tak silná zkušenost, že vy už pak nepotřebujete žádný další přesvědčování a vysvětlování, protože máte tu zkušenost ve svém těle. A tak, jako když mluvíme o tom, že bychom mohli mít nějaký sex, který by nekončil vyvrcholením ve formě ejakulace a drtivá většina mužů řekne, jo, no tak to mě teda nezajímá, to musí být strašný prostě, to musí být utrpení, jo. Tak ale ve chvíli, kdy začnou pak ochutnávat tohle, o čem mluvím, co je v podstatě, nebo bylo do té doby určitým vákuem, že si to nedokázali představit, nebo si to představovali takovým způsobem, který vůbec lákavý nebyl. Ale ve chvíli, kdy se to stane, tak i ten muž řekne, wow, no to je super. Já už to nechci jako dřív. To bylo povrchní, to bylo o ničem. Jako jo, bylo to fajn, ale v porovnání s tímhle. Já už nechci stříkat tak, jak jsem byl zvyklej a dělat ten sex tak, jak jsem byl zvyklej, protože je to
jak když zhltnu prostě hamburger, který chutná jak papundekl v porovnání s nějakým úžasným šťavnatým steakem. A nebo si to ještě převeďte do nějaký vegetariánský verze, pokud jste vegetariáni. Jo? A to je pak vlastně moment, kdy i ten muž říká jako wow. No a co je na tom nejkrásnější, že vám to dává vstup do něčeho, čemu já říkám trvale udržitelná sexualita. Protože vy se pak nedostáváte do toho vyhoření, vychladnutí, tak jak se o tom v naší kultuře mluví. Ale naopak, vy se napojujete na stále hlubší a hlubší zdroje svojí vlastní energie. A nejenom, že je to pro vás zdraví, fyzicky, psychicky, ale podporuje to i vaši lásku, podporuje to vaši kreativitu, podporuje to váš vztah, opravdu jako intimitu a blízkost. A vy budete mít vystaráno, vy nebudete řešit, že byste v 70 letech nechtěli mít sex nebo neměli sex. Protože vy budete mít přístup k tomu, jak se dotýkat, jak se milovat, jak sdílet intimitu způsobem, který není výkonově orientovaný, který vás nikam netlačí, ale který je naopak naprosto naladěný na vaše těla a získáte současně přístup k tomu, jak kultivovat svoji vlastní energii, jak posilovat svoji životní sílu. Tak to všechno je vědomé milování a já o něm mluvím, protože to je odpověď na tu otázku. Jo? Je přirozené, že často i ve vztahu zažíváme tenhle protiklad našich tužeb, nebo já bych řekla zdánlivý protiklad našich tužeb, ale velkou měrou se na tom podepisuje naše kultura, to, co jsme se naučili o sexu, což je často úplně zredukovaná varianta toho, jak dělat sex. Jo, je to zaměření stimulace, orgasmus, hotovo. Tohle ale často nefunguje a už vůbec to nefunguje v dlouhodobých vztazích, pokud k tomu nepřidáte prvky jiné, jako je bytí v přítomnosti, uvolnění. To, že neděláme prvoplánovou stimulaci, anebo že neděláme žádnou stimulaci, ale že jenom si dovolíme vnímat naše těla, vnímat jeden druhýho. A skrze to podporovat ve vztahu jak vášeň, tak ale i lásku a vůbec cítit i další roviny našeho života. A co bych teda doporučila, že některá se mě ptá, jak přesvědčit partnera, tak jedna z věcí může být pustit tohle video. A znovu chci zopakovat, že opravdu není úplně jednoduché se na tuhle cestu vydat, obzvlášť sami. A někdo jo, někdo to jde spontánně, začne zkoumat a řekne si, wow, to bylo skvělý. Ale často máme tak navyklé přemýšlení o tom sexu, jak by to mělo být, že se nám z toho vystupuje o něco hůř. Takže zkoumat, začít být zvídavý, zkoumat. Já vědomému milování, když jsem mluvila o kurzu, můžete přijet na kurz, nebo my chystáme teďka virtuální retreat pro páry, víkendový seminář retreat pro páry, který je celovíkendový, takže na něj opravdu potřebujete celý víkend času a který je kombinace vstupů ve formě informací a cvičení přes video a vaší domácí praxe, tak to bude probíhat 16. až 18. dubna. Pokud by pro vás bylo těžké udělat si volný víkend nebo přesvědčit partnera, abyste do toho šli takovou intenzivní formou, tak bych doporučila online kurz Tajemství šťastného vztahu, kde polovina toho programu je věnovaná právě světu intimity a vědomého milování. A to je kurz, který si můžete pouštět tak, jak budete chtít. Dostanete přístup k řadě videí, které se věnují komunikaci, emocím, intimnímu životu. A je na vás, jak rychle nebo jak pomalu si to budete procházet a dělat i praxe, které v těch videích popisuju, abyste měli nejenom informaci, ale i zkušenost. Tak to by byla další varianta. Pak je taky velmi užitečné zapojit to zkoumání svého těla třeba i skrz celostní smyslnou masáž, kde i muže učíme, co to vlastně je, ten orgasmus bez ejakulace, jaký to může být prožitek a i jak se to dělá, protože to kouzlo není pouze v té masáži,
ale je to i o vědomé práci s dechem a svalovým napětím a uvolněním. A muž se naučí, jak zacházet se svým tělem, aby měl mnohem intenzivnější a hlubší prožitky ve světě sexuality. Takže to je i zkušenost, kterou si pak přenáší domů do svého intimního života. Tak to je navigace, co by se dalo dělat dál. A tohle video můžete sdílet, budu ráda, když se dostane i k dalším lidem. Pokud mě ještě neznáte a vidíte mě tady poprvé, tak jděte na můj web denisapalečková.cz, kde najdete mnoho dalších zdrojů, včetně videoseriálu zdarma 3 klíče pro naplněný vztah. A nebo se podívejte na můj YouTube kanál, pokud se díváte teďka z Facebooku a ne už z YouTube, někdo se budete dívat rovnou na YouTube. A přihlašte se k odběru, protože v mých videích často odpovídám na dotazy ze světa intimity a vztahu a naplněného života. Mějte se moc hezky a těším se zase na viděnou.